L je jednoducho... Chtěl jsem tady prodiskutovat jednu věc, a sice naši budoucnost. Aby jsme se rozešli. Co? Blondýnka. Ale keď sa kvôli láske... Proč by si chtěla studovat práva? ...rozhodne ísť na Harvard... Až mě Warner uvidí jako studentku práv, bude si mě chtít vzít. ...objaví svoje... Dneska se vám to povedlo. Vážně? ...netušené schopnosti. Podle mě to Brooke neudělala. Lidi, co cvičí, jsou v pohodě. Díky endorfinům. Pravá blondýnka. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.